Ahoj, ukážu vám super věc, se kterou se dokonale zabavíte. Tohle je Tombow 111. Je to hlavolam. Dost dobrý hlavolam. A nebojím se říct nejlepší hlavolam na světě. Pojďte, teď vám všechno o něm ukážu. Když si ho koupíte nebo ho dostanete, bude zabalený takhle. Tombow 111 je český hlavolam chráněný americkým patentem. Uvnitř obalu najdeme Tombow, lopatku, náhradní díl B, různé barevné piškotky a samolepky. Vemte si hlavolam jako jablko nebo pomeranč a 3, 4 nebo 5 prsty začněte otáčet barevné šestiúhelníky. A když zvládnete tuhle základní obtížnost tak jako já, ukážu vám, co s ním dál. Najděte políčko B a opatrně ho lopatkou podeberte. Hlavolam budete vždy rozebírat přes pětiúhelník B. Vidíte? Jde to lehce. Vemete jednu barevnou piškotku a vyměníte ji za bílou. Vyměňujte barevné piškotky tak, aby odpovídaly barevným políčkám. Vznikne vám tohle a můžete si dál lámat hlavu. Jestli si věříte, můžete postupně vyměnit všechny barevné piškotky. Když zvládnete i tohle, vraťte zpět všechny bílé piškotky a zavřete hlavolam dílem B. Budeme totiž přelepovat. Vemte si nálepky s vlnovkou a přelepte odpovídající barvu. Když opatrně přilepíte nálepku, lopatkou vyhlaďte hrany. Jestli si věříte, přilepte postupně vlnovkami celý hlavolam. A tohle to vám vzniklo. A jestli chcete, můžete opět vyměnit bílé piškotky za barevné. Vznikne vám tohle. Tak šup do hraní. Chcete si lámat hlavu s největší obtížností? Vemte nálepky s čísly a postupně přelepte celý hlavolam. Nezapomínejte, že nálepky vždy vyhlaďte v jejich hranách. A když si dvoubarevné piškotky přidáte k nálepkám s čísly, budete mít tu nejvyšší obtížnost. Tak kamarádi, jestli někdo z vás zvládne tuto nejvyšší obtížnost, přivítáme ho v klubu Nám to pálí. Tohle je Tombow 111, pobaví každého a zlepší vaše schopnosti.